Ty jsi vole. Půjď za ten, budeš na internetu, vole. Nemáš záď, vole. Takže říkám, co ty se mě. Na sedmu. Proč jo? Na sedmu, říkám na sedmu. Ty nemáš nějakou zajímavou kartu. Ty říkáš pryč, jo? Já říkám pryč. Ty se ty říkáš pryč. A ty, ty nemáš žádnou zajímavou kartu. Ty neřekneš nic jiného. Nemáš tam nějakou dvacku, třeba desítky, tohle to. Má. Trumfy, něco takového. Ty jsi tak čurák. Ne, tak dobrý, takže pryč. Já řeknu... Počkej, možná bych... No, to je málo. Jedna dvacka je málo, plonko, jako tohle. On dal za sedmu, zase to skládáme, protože zase, podívej se, já mám zase jenom tři trumfy. Ano, to je nové. No, jasný, nemáš dvacku. Teďko, teď jsem se jim říct jenom na sedmu, jo?